Vážení posluchači, vážená poroto, dobrý den. Vítám vás u své práce SOČ na téma simulátor měření radiace dozimetra. Mé jméno je Ondřej Vajda a studuji ve 4. ročníku Mendelova gymnázia v Opavě. V úvodu bych rád představil svoji motivaci k řešení projektu, analyzoval problémy a později teorii vysvětlil na praktické ukázce. V závěru shrnu všechny důležité poznatky a výsledky. Hlavním cílem mé prezentace je tedy popsat metodiku tvorby simulátoru a jeho reálné využití. Po levé straně můžeme vidět infografiku zobrazující dávkový ekvivalent ionizujícího záření. Dáváme ji do obsahu práce, jelikož radiace nás bude provázet celou dobu. V infografice můžeme porovnat různé dávky obdržené průměrným člověkem. Například kolik milisievertů obdrží při rentgenování hrudníku, letu letadlem, přirozenou radiací či kouřením cigaret. Nejprve se podíváme na úvod a motivaci k řešení projektu. Co mě k němu vedlo? Již dříve mě bavilo experimentovat se 3D grafikou a naštěstí jsem obdržel nabídku od hasičského záchranného sboru v Olomouci po předchozí pracovní zkušenosti s Univerzitou Palackého k vytvoření platformy pro detekci zdroje radioaktivního záření pomocí dozimetru. Samotná realizace spočívá ve 4 hlavních fázích vývoje. Analýza, tvorba postav, tvorba scény, publikace. Jednotlivé složky si nyní podrobně rozebereme. V České republice neexistuje simulátor pro detekci zdroje radioaktivního záření pomocí dozimetru a jeho využití pro edukační účely hasičského záchranného sboru. Na ilustračním obrázku vidíme práci hasičů České republiky, kde mají za úkol dekontaminovat radioaktivní látky. Abychom je zbytečně nevystavovali riziku ozáření, můžeme je nechat učit se pracovat s dozimetrem a likvidací nebezpečných látek v bezpečnějším prostředí. Tím je právě 3D prostor. Je vhodné si již na začátku tvůrčího procesu vyhledat na trhu 3D platformy, nabízející funkce modelování, texturování, animování a vybrat tu nejvhodnější. Já si vybral open source program Blender a Unity. Přišly mi vhodnější než konkurenční placené programy se složitějším ovládáním a náročností na výpočetní zdroje. Všechen použitý software není potřeba platit. Zajímalo mě, jakých výsledků dosáhnu neplacené programy. Většina mnou použitých je totiž volně šiřitelná nebo časově omezená. Použité technologie rozstřídíme do 3 kategorií. Za prvé aplikace pro tvorbu postav, generátor MakeHuman a také galerie pohybu Adobe Mixamo. Druhá kategorie. Blender pro dozimetr, barel a textury hasičů České republiky. Více o úpravě za chvíli. Třetí kategorií je scéna v Unity, kompletace scény za využití jazyka C#. Při tvorbě charakteru bylo vybíráno mezi 3 možnostmi. Za prvé užít CT snímky, za druhé použít fotogrametrii, za třetí použít nějaký generátor postav. Použití generátoru je nejlepší variantou oproti zbývajícím, jelikož je hardwareově nejméně náročná, nejrychlejší a nejlevnější. Nemusím řešit kompatibilitu pacientů jako v případě CT skenu a ani nemusím schánět živého hasiče s výbavou, či řešit nefunkční, padající aplikaci Meshroom, jako v případě fotogrametrie. Počítačově vygenerovaný charakter se dá navíc exportovat do služby Adobe Mixamo, která ji snadno rozpohybuje. Jedním z klíčových komponent softwaru je 3D charakter hasiče, který byl vymodelován ve službě Adobe Fuse. To je již zaniklá platforma pro výrobu 3D postav. Původně měl na sobě americkou texturu, což znamená, že používal žlutý stejnokroj, ale pro moje potřeby byl upraven na modrou texturu, přesně jakou nosí hasiči v České republice. Zůstaly mu reflexní prvky na končetinách. Jak si vytvořit svou galerii pohybu? Klikneme na tlačítko Upload Character. A navolíme umístění slabin, kolen, zápěstí, loktu a brady. Chvíli se nám bude otáčet a nakonec nastavíme export do dalšího softwaru Unity pro sestavení všech prvků. Bez rigování bychom modelem nemohli pohybovat. Nastavujeme tímto končetiny pro rozpohybování kostry. Vkládaná postava musí být ve tváru T. Říkáme tomu T pouza.
Za účelem rozpohybování byl vložen do webové služby Mixamo, která nabízí galerii pohybu. Tady jsem zvolil chodící postavu, protože byla nejvýhodnější ze všech pro pohyb s dozimetrem. Konkrétně u této animace si mohu navolit parametry. Pohyb overdrive, což znamená přehrávání a jak moc bude rozhazovat rukama. Počet snímku za vteřinu. Důležitý parametr pro pozdější kompletaci. Aby nám model našel mimo záběr, odškrtneme si pole in place, které nám jej umístí do jednoho místa a nikam jinam neodejde. Ke kompletaci scény je nezbytné vytvořit všechny modely, jmenovitě charakter, dozimetr, barel a terén z oblohu. Rád bych zde krátce ukázal metodu zpracování dozimetru URAD 115 v aplikaci Blender ve zrychleném videu. Začíná se hrubým modelem v šedé barvě podle referencí. Pokračuje se přidáním tlačítek, žluté barvy a končí se doplněním displeje a textového pole v Unity. Konečně se dostáváme k představení celého simulátoru v aplikaci Unity 2020. Pro vytvoření kompletní scény bylo potřeba importovat všechny objekty do prostředí pro věrné zobrazení při reálném zásahu. Každý objekt emitující radioaktivní záření nesoucí na sobě značku radioaktivní má přiřazenou náhodně vygenerovanou hodnotu radiace, jak můžeme vidět ve zdrojovém kódu dozimetru. Tuto značku vyhledává dozimetr, který poté posílá informaci do displeje a ten zobrazí uživateli zařízení hodnotu v jednotkách mikrosievert. Přiřazení náhodné hodnoty radiace vnímám jako výhodu. Nemusí se jednotlivě nastavovat každý předmět zvlášť. Přiměření radiace dozimetrem je důležitým ukazatelem hlasitý zvukový doprovod, který značí zvýšené hodnoty radiace, stejně jako slyšíme zde. Na displeji se mění hodnoty udávané v jednotkách mikrosievert. Samotný dozimetr, přiřazený k hlavní kameře a pohybující se postavě, obsahuje 6 tlačítek podle skutečné předlohy dozimetru, který používá hasičský záchranný sbor, konkrétně ultraradiak URAD 115. Můžeme se zde volně procházet po cestě nebo jinde v terénu a prohledávat objekty. Třeba barely, které mají napodobit nádoby se schovanými radioaktivními látkami. K prověření schopnosti pracovníků může posloužit také vyhledávání radioaktivních předmětů ukrytých pod zemí pro rozmanitější trénink. Pro pohyb používám kombinaci písmen VTV, S, A, D a šipky. V aktuální fázi vývoje se lze přemysťovat dopředu, dozadu, doprava, doleva a také rotovat kamerou, pohled z první osoby pomocí počítače myší. Po nahlédnutí do zdrojového kódu pohybu napsaného v C-Sharp spatříme hodnotu rychlosti nastavenou na 5, ale samozřejmě se dá změnit. Vznikl funkční 3D simulátor využitelný v reálných zásazích a pro edukační účely. Byly splněny všechny stanovené cíle. Myslím tím tvorbu postavy, dozimetru a barelu s bodovým zdrojem záření. Nabyl jsem zajímavou zkušenost s modelováním, texturováním, animací, programováním, osvětlováním a renderingem. A snad se po ročním úsilí podařilo dosáhnout důležitého prvku, kterým je interaktivnost platformy. Již brzy mám v plánu po konzultaci s krajským vedoucím IZS předat dokončený projekt hasičskému záchrannému sboru s řádně otestovanou a odladěnou verzí pro počítače a virtuální realitu. Navíc dodám kód C-Sharp pro ovládání všech 6 tlačítek dozimetru a možnost výběru mezi prostředím v přírodě či ve městě. Uvažuji o přidání informačního ukazatele do scény zobrazujícího rychlost, kumulovanou dávku a dokonce i směr pohledu hasiče na mapě nebo počasí. To je zatím vše pro tuto prezentaci a těším se na vaše dotazy v diskuzi.